A kurva, co začíná to píče, píče na kurvi, vole. Jsi až prdel. O to píče. No, hovno, vole. Tak tady je to daleko. Komu však on musí dosávat ten točec u toho auta? Já tady fuči. Kurva, co poslední? Dělej! Já on to nechce nic zlít, no jim to asi nechvaká. Posral jsem o to, za píče. Čo mají světla? Kurva! Kurva! Kurva, dvě minuty! Či ty to odfoukneš a dej pauzu. To nejde. To se stop. Stop. To se stopne video. Dej stop, ať zlajky jak na to. Počkej, to bude. 1.30. To nejde vidět. Už. Jdi do prdele. Obrátí se. Jsem na prarový kvůl. Vy kurvy! Když si to stoupnu a ono to zvedne, tak mi jebne. Jo, je to tam, je to tam, ošku, je to tam. Dávíš, jú. Jest! Jé. A ubíráme to. Dávíš, já teď jdem to okoumat, už jim to hlavíš. Počkej.